To je padres. To je strašně to, když akceleruješ, když si dáváš pelce a si rozježdíš, tak se to dostaví ten katalyzátor. Když se co? Auto jsem viděl, no. To už jde jako na trati? Jo. Je to moje nejště, tak i moje nové boty už nejsou nové boty. Hej, to byl chřip. Jo. Ne, já nevím. Konec po zadním viděl? Kdo brzdíte vepředu, že? Продолжение следует...